tady je nový video a to je z GTA 5, jak jsme vám slibovali. Já jenom naštuju tu kameru, no. Takže čau. A je tady tady video GTA 5, teď vydáváme misi. Nechtěli jsme teda čekat, jakože... Tak to natočíme teda, no. Takhle konec týhle z tý GTA mise. A už jsme to skoro celý dohráli. Ne, dohráli. No, ale jako máme všechny postavy. Kromě tady online. Za 3 dny. Máme 3 dvora, ale... Kdybyste si mysleli, že máme tady u Trevora málo peněz, tak u Michaela a Franklina máme přes 100 000. U Franklina máme něco přes 200. Kašleme na vlaky. Co bysme řekli? Jo, je to docela promakaná hra. No, pravda. Nejvíce mě na tom štve. Jak jsme spadli s něčím do té vody, jak nás začali honit. Jo, policajti, s tou buginou. No. Jestli to třeba není chránění. A nejvíc se nás úplně fakt štve, že když máme jednu hvězdičku, začnou po nás střílet a v GTA 4 Liberty City nám jenom začnou vyhrožovat. Pravda. A nejlepší jsou tady ty hory, prostě. To je nejlepší, že to tam dali. A ještě lepší jsou tady ty tramvaje. Nevím, že si můžeme koupit letiště. No. Tady máme u Trevora. Ale u Michaela jsme si taky mohli koupit. Ale nemáme na to. Jo. Ne vůbec, když máme 6 000. Dobrý. Chceš něco vědět? Potřebujeme milion z toho něco tisíc. Abychom si mohli koupit hangár a můžeme potom cheatovat ty letadla jako Jirka Král. Si můžeme vzít letadlo. Třeba za 10 000. Jako korun doopravdy. Ne v tom. Jako tam budu muset zaplatit za to letadlo 10 000. Co? Za to letadlo budu muset jako... Že ty si ho objednáš a ono se ti strhne. Aha. Tak já nevím. Ale to je jeho barák. Ale nebudou tě honit poldové. Ne, to je náš barák. Pane Trevore. Když říkal do Floydovo baráku. A já jsem si to spolal. Floyd. Mám někam jet do Floyd. Kámo. Tak vystup. No, jak ty právě. Schválně, kolik tam bude peněz. Málo. Teď jenom přijde, bude tam miliarda. Tak běž. Já nemůžu právě. A já nevím, jak jít kam, jo, vím. Do baráku. A jo, tak do baráku. Hej. Ty jen tady udělal bordel. Jo, asi srandu. Já to spadnu. Nevím, ale máme všechno kvůli němu špinat. Já to uklízet nebudu. Co dělá? No. Něco nevím. Tam je se schovaný. Tam bude něco schovaný. No, jen tady kreslit. What the?
Tohle jsem všechno nafotil. Tohle. I když jsem to nafotil, tak jsem to tady vyfotil. Tak to přeskoč. Já. Můžu. Asi budu pro tank. Ne, to není tank pro helikoptéru. Saturday. Budeme natáčet 10 minut. To tam máš jenom 10 minut na kameře zatím. No, sláva, že den. Ne, noc. Den. No. Tak jako první díl GTA 5 necháme 10 minut. No a budeme to zvětšovat a zvětšovat až do hodiny. Tak aspoň, no a sláva. Kolik jsme dostali? Nic. Tak jako oni nám za tím se nic nedávají. GTA 21 tisíc. Gardia další mise. Byla se dobře vlítnout. Já jsem taky špinavý. Michael, co chce? Pan Michael. Jako takhle nám to zůstane. To si neuklidí tenhle čuňák. Takže se střídáme, půjdeme do hor. Já to budu držet. Naší hustou bubinou. Nebo já to nebudu držet. Jo. Ne. Takhle to spůjdu opravdu. Mám muset vystřelovat. Ne, já zase na mě nebudu nic dělat. O, nebo jo. Víš, na tom nehrabá. Máme trochu problém s kamerou. Docela jo. Drž tu kameru. Já to můžu dát tohle semle. Ne. Turnil jsi to. Takže tam můžu jistě být teorie. Ne. Nikdy já nemůžu fakovat. Já ho můžu. Nevidí. On je to rozmazaný. Jo. Jaká? Nevím. Mohli by tam vidět trochu. Kam zase jedeš? No na ty hlavně. Co tam? Na paše. Ne, nebudeš nikoho zabíjet. A proč? Ty náboje stojí nějaký peníze. My máme dost. Jasně. Jeden náboj třeba do nějaký... 2 minutky ještě budeme hrát, jo? Že... Co? No. Už... To se točí 8 minut. No. 9, takže minutu. Jo. Tak až tam bude 30, 20 sekund do konce, tam řekni. Kde? No až bude 20 sekund do konce, do 10 minut. Jo. Až bude 40 sekund. Do konce? Až bude 9:40. Jo. 44 do konce. Už? No. 10 vteřin do konce. Jako už je? Za 5 vteřin 40. Teď. Teď ukončíme teda to video. Když se vám video líbilo, dejte like nebo odběr. Ještě taková. Dneska ještě natočíme jakože jedno video. Možná. Určitě.
A bude to z GTA 5. Bude z GTA 5 pokračování druhý díl. No. A už je 10 minut. Takže čau.